Dnešního videa na kanále Rvecko Games a já vás chci přivítat u nové hry. Jo. U vážně nové hry. No. Co si dneska ukážem? Určitě, no, asi je neznáte, ale jedni vývojáři My Games, se jmenuje jejich firma, udělali spoustu her. Určitě můžete znát třeba hru Konkurs Blade od Herdina, pokud ho sledujete, anebo... Nebo taky ještě VAR Robots, pokud sledujete obchod Play, tak by tam měl být VAR Robots, tak to je přesně od nich. Dělají taky hry pro mobily, chci natočit dvě hry od nich. Je to vlastně, oni jsou takový lidi, kteří vytváří super hry úplně zadarmo, vážně. Já vám to ještě řeknu v jináčí hře od nich, které, takže v příštím videu. Které taky budu natáčet hned potom, taky budu dvakrát streamovat asi. No a bez jakýchkoliv obkecávání se na to ještě vrhnem. Dáme si asi Quick Battle. Jo. Kdyby tu hru šlo slyšet více než mě, tak mi než tak napište do komentářů. A pokusím si to spravit, nebo možná, protože já ty zvuky taky potřebuju k tomu. No. Už jsem udělal tutoriál, proto jste tam mohli vidět, že tam mám pistoli a lopatu. A nějaký ten sapík, to jsem si teďka asi před 5 minutami koupil, neskoušel jsem to. Lidi, tahle hra je nová úplně, jo, takže já nevím, co tyhle hry mám, jako vím, co mám očekávat, ale nevím, co tady je za vozidla, co tady můžu dělat a tak. Ale na příští video bude ze hry, kterou už jsem trošku hrál. No, trošku. Jako hrál jsem ji. Ale na PlayStationu, takže na počítači jsou tryhardeři, takže. Ale taky z toho budu vidět. Na počítači se. Autem. A na zauzí. To je moc. Já vím, lidi, já tady nechci řešit na videu nastavení a tak. O! Oh, hej! Je to prostě takový Battlefield zadarmo. Co bych vám k tomu měl říct? Ale teďka už jsou tu doopravdický hráči, takže si musím dát pozor. Měl jsem vždycky aha kliknout, takže... Ne, autor. Kdybyste se ptali, proč je šedá obrazovka, je to asi hned po tom, co se respawnete. No takže máme první smrt. Kolo? To už můžu asi řídit. Nebudu říct, to je produkce. Jako ne, kola z produkce, ale... Chápete. A? Dobře. Ale bych to nezakřikl. No. Měl to z boku, mě překvapilo. Já jsem ho viděl, ale já si myslím, že ho zabili, jo. No, no, musím se dříve ustít. Samozřejmě... Oh.
Taky ano. Já lidi vážně nevím, co na to mám říct. Ukaž Battle Detail Scoreboard. Je 11. místo, ale to je dobré, co? Jako, ale já tuhle hru hraju poprvé, jo. To je moje první online bitva. Pokud nepočítám, jako moje první bitva, pokud nepočítám tutoriál. No, ale lidi, jako, vývojáři téhle hry jsou vážně, jako, úžasní. Jo, a pokud byste chtěli další video, nebo chtěli byste zkusit třeba, abych hrál za třeba za Američana, nebo za Soviet Union, tak napište do komentů. A příštím díle možná budu hrát za někoho jiného. A jinak budu hrát za Němce. Jo, ne, nehejtíte mě, že proč hrát za Němce. Je to z toho důvodu, že jako mají podle mě nejlepší zbraně. Sakra M, a hlavně já chci získat tuhle zbraň. MG42. Dnes si pokusím se nafarmit do příštího dílu, ať na ní bude mít. A příštím díle si ji možná můžeme koupit. A ne. Ne. Dáme to až, pokud se vám tahle série bude líbit, tak až někdy v pátém díle to uděláme. Ale farmit budu. A co si za to můžeme koupit? Store weapons skupit no. Jo, vehicles, to jsem se chtěl ještě podívat. Měl by to být tady tanky, ale to nejsem si úplně jistý, že to budou, ale tak jako. Jo, 10. levelu, sorry. Tak dáme battle. Ale jako byla to docela síla. Teda. Jako. Samozřejmě, její hry jsou i na mobilu. Ne, neříkám, že tahle. Počkej, to bych se podíval. Dokonce na videu se jdu podívat. Jestli to mají i na mobily. Ale Warface, což bude další hra, tak ten už je, no. No, tak nemají, ale třeba Warface, pokud napíšete, což bude příští video, pokud napíšete Warface, tak by vám to mělo vyjít na mobily. Jo, takže doporučuji, pokud byste chtěli, zkusím aj natočit mobilní verzi Warface, což bude pro mě peklo a pro vás asi zábava. A ty byste měla načíst, ro. Tak stopne meč. Jestli na to nenajde lidi bitvu, tak už nevím.
Našlo, našlo, našlo. Našlo. No, tak teďka si tuhle hru užijem. Samozřejmě, já nechci o to sice žebra tak moc, ale mohli byste vážně dát to like. Pro mě to je podpora a to. A pro vás je to akorát jedno kliknutí. To je vlastně takový, to je větší než, podle mě, dát odběr je podle mě cennější než poslat mi 10 korun, vážně. Já jako ty odběry, já bych si vážně nestěžoval. Musel být teďka strašný zvuk. Tak a už jedem, už jedem, už jedem. Teďka by tu byl nějaký Čech, že jo? Hahaha. Reportem. Ale pozor. Jo, aha, já jsem to až teď pochopil. Lidi, pokud... už vím, jak to funguje. Pokud chcete být proti mně v té laře, tak si činčíte toho vojáka na Rusáka. Protože pak budeš hrát jako proti Němcům. Jo, už to chápu, už to chápu. Jsem to totiž nechápal, že to je jako random. A ne, není, není, není. Jo, tak to je mají chytře udělané. No, takže snad budu mít štěstí za Němce. Samozřejmě ještě upozornění, nehejtěte mě za to, že jsem si vzal Němce, jo. Každý si může vzít, jakou postavu chce. A jako, že jsem si vzal zrovna Němce, to neznamená, že je podporu, že jsem je, jako, že je podporuju. To slovo, které nemůžu říct, jo. Takže vážně hejtři, pokud tohle budete hejtit, tak to vážně táhne, takže dveře máte vpravo, takže vypadně. Pokud budete tohle hejtit, že co? Aby tu nalezli nějací lidi, kteří... proč jsi vybral Němce, když to jsou naci... teď jsem to slovo. Že to jsou ti děti? Prostě jsem si je vybral, protože mají dobré zbraně, takže... Já na to jenom chci upozornit, aby... Bože, od kdy má Rusko plamenomety? Pane bože, to je brutální. Tohle nebyl můj výkřik, jo, to je výkřik svobody. No, tě. MG, ne, to je 34, ne? Opravte mě, když tak v komentáři, co to je za MGčko. Tak jsem dojel. Hej, ale teďka lidi si nesmím... Teďka to, ale to je podle mě MG34, pokud se v tom dobře vyznám. Machine... Oh. Idiota, stojí na místě. Kdo ti říkal, že se můžeš běhat? Kdo ti to povolil? Ty ruská... Ruska špíno. A teďka jenom takový ten hate v těch komentářích. Jak jsi to nazval? No, jak jsi nazval ty komuni... Jak jsi nazval komunisti? Komunistickou komunitu? Lidi to neberte osobně. Všechny narážky v tomhle videu, teda ještě stříhač jako před videem. Všechny narážky v tomhle videu jsou pouze jenom sranda, jo. Neberte to vážně. Jo. Když vám říkám, ať neberte vážně, že jsem si vzal Němce, tak neberte ani takovéhle srandy, jo. A hlavně ještě žijem ve zemi, kde se jako, kde každý má svůj názor na to a myslím si, že jako můžu to říct úplný s klidem. Do prdele, kde berou ty plamenomety?
nadějáku se může spavnout. No, to je dobré. Wow. Machine guna? To je ta 42, že jo? Ne, to je ta 34, jasně, jasně. Já se si nevezu do dveří. Jak svíňa. Odkud ti to střílí? Nevím ani. Do prdele, kluci. Já nespím, šéfe. Jakože Němci prohrávají. Ne, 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 ne. Rusko nesmí zvítězit. No, Russia, no. Jo, dobré, to zavíráme. To bude jako úplně německy, no. Bude za chvilku německé, až to nevydrží. Oho. Tak pojďte, jo. Já se jdu jenom mazlit. Vole, plamenomet. Já si prdel. Jako vážně nechci být prostý, ale plamenomet. Ej, mě už se rutí lidi s těma plamenometama. Hej lidi, zkuste tuhle hru hrát, když jsou tady plamenomety, vole, to je zkáza. Opovažte se v této hře, až to budete se mnou hrát někdy, tak opovažte se vzít plamenomet, ty vole, to vás budu nesnášet. Top! On má pistoli jak plamenomet. Odkud to bere? Jako to má, to si dal upgrade na pistol, že bude plamenomet. Ty vole, no tak to jsme všichni zdechli. A proč Německo se prohrávalo, tak to ne? Jo, asi kvůli tomu má Gora s plamenometem, co? Hej, ale tak ty vole, tam to je moje místo. Já bych ti tam hodil granát, který nemám. Prdele. Zlej Němec. Zlej Němec. Ty vole, zlej Rusák. Tak. Nic proti Rusákům, jo, ale je to pořád jenom sranda. Má dokonce i název pro video. Ty vole! Ty vole, co? Hej, Rusák s machine gunem 34, ale to nejde. To už se rozpadlo vesmír asi, protože já nevím. Rusák a německá zbraň, no tak to je nepřístupné. To normálně, to je zneuctění. Je to ta zbraň, co si myslím. Oni toho plamenometa zabili. Yes, moje zbraň.
první bude moje. Ty vole, od kdy mají mít rusáce a takovéhle zbraně, to není přístupné. To by měli zakázat. Všem dohromady. Ne, smashing queere, ne, jo, mám tě, no ty jsi můj miláček, no to je. Mám dovolen střílet. No nic, jdeme toho zabrat. Jsem teďka zabudoval s tím plamenometem, tak jako jsem vyhrál. Já jsem mrtvej, všechno z... O, čtvrté místo lidi, čtvrté. Čtvrté místo, kdyby jsme dali první místo, zkusíme, zkusíme. Ale už máme na to... Takže máme nekonečný čas, nebo co? No já vlastně nemám nekonečný čas. Já vám jako, já nerád vám kazím náladu, ale já bych, z toho důvodu, že já mám ještě takové jako problémy. Tak jsem zpátky. Jo, ale mohl bych. Já to ale asi za chvilku ukončím za prvé. Nekonečná bitva. Thank you.
Páté místo lidí. Yes, win, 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 win. Budeme mít auto, první auto. Tak nebudeme mít auto. No nic, pro tohle video by to stačilo. Už máme aj uvolněné naše úplně první auto. Jo. Třeba Roger. O, tank. Budou tančíky lidi. Nic, tak se uvidíme u dalšího videa a say goodbye.